používá volání. Už jdem volat. Zdravím. Moment, prosím vás. Jak se jmenuje Berner? Věra. To Věra? Věra Vlata bez zubů. Je tam Květa, prosím. Teda Věru. Věru potřebuju, takhle. Jasně, jsme, no. Jo, těší mě, tady Vítě. Ten mladší. My teď jedeme do Prahy na letiště, jedeme do Turecka, tak jsme chtěli pozdravit ještě cestou. Jasně. Děkuju. Prý mámu. No nazdar tornádo. Jak se vede? Já nevím. No my v pohodě. Ještě jedem vlakem, sedíme v pendolínu. A jedem, no jsme na cestě teprve. Až jedem, jak to? Věra Špinarová má svátek dneska, tak všechno nejlepší, že jo, já jsem poslouchal rádio. Jo, to je milý to.